že se bude muset EIA, jestli jsem to dobře pochopila, tak EIA se bude muset znovu vyhotovovat. Tak aspoň zněla otázka, ale já jsem zaznamenala, že ty říkal, že ne. Že protože bylo podáno územní žádost o územní nebo zahájení územního řízení před účinností toho zákona, tak nemusí. Ano. Tak nemusí být. Mluví o tom, že v EIA je stanovena podmínka pro provoz písníků a ta hovoří o tom, že v rámci provozu musí investor zajistit, že veškerá přeprava finálního výrobku bude vedena po zpevněných polních cestách podél severovýchodního okraje průmyslové zóny města Kropyně. Samotným městem nebude vedena žádná doprava související s přepravou finálního výrobku. Ta v podstatě navazuje na to, co město od počátku chtělo, jo? Čili město dosáhlo toho, že tato podmínka byla zakotvena do podmínek stanoviska, které vyšlo z procesu EIA a je dneska neproveditelná. Jo? Tak vy zřejmě navazujete na to, co se stane, když se řekne, tady toto stanovisko je neplatné. No? Tak se bude muset udělat nová EIA, to je proces. Pokud se to stane, uvidíme. A já jenom vzpomenu, jestli je teoretická možnost, já se domnívám, že ano, že by se investor domluvil se dopravníma cestama, železničníma a pokud ten přejezd zabezpečí, aby ho znovu zprůjezdnil. Je tato možnost? Určitě ano. A v tom případě by tato EIA zůstala v platnosti. Pan Michal Pospíšil to má jistě technickou a já už poprosím paní Zaoralovou, aby si vyšla, když to tak řeknu. Prosím vás, tady je psáno ve zpravodaji, já jsem zatím ji nečerpal, protože jsem neměl příležitost z důvodu osobních, tak tam je napsáno, že tam může být druhá věc, 15 let, tato podmínka není splněna už dneska. A tím, že se tam udělá přejezd, budou tam muset být závody, o tom nikdo neví zatím. A není řečeno, nebo nemáme nikde závazně ze zprávy železniční dopravní cesty, potažmo z ministerstva dopravy, i z ministerstva dopravy, protože jestliže bude přikázáno vybudovat druhou kolej, tak kudy bude ta trasa? A že to povolí potom přes dva, to nevím. Odvoz vytěžené suroviny je věcí investora. On musí trasu navrhnout, zabezpečit a musí to udělat už teďka, když probíhá územní řízení. Tam musí být jasně dané, kudy ta doprava bude jezdit. Já nepředejímám, že se mu podaří se SDŽ domluvit se, já to nevím dneska, ale je to problém pana investora, ne problém města. Město řeklo a na svém stanovisku trvá, že doprava nebude vedena přes město Chropině a že se bude dodržovat EIA. Dobře, takže EIA se, pokud to nebude splněno ten bod, to znamená, že se nedomluví investor ze správou nebo s někým dalším, že tam ten přejezd bude mít, tak ta EIA se bude dělat teraz znovu. Ano, v tom případě ano. Děkuji. Pan Michal Pospíšil, ne, já se mluvám, paní Zaoralová už se chystá dlouho. Já se omlouvám, pojďte se na to. Zaoralová, já bych se chtěla zeptat, je to teda o něčem, vidím, že tady ta snaha moc není, aby se netěžil ten písek, ale chtěla bych se zeptat, je udělána nějaká ekologická studie, nebo neekologická, nějaká, teď si nespomenu, co to říká, geologická studie, protože Chropině je na pískách a když budou nějaké problémy s barákama, že to praská, nebo že to padá, na koho se budeme obrátit? Kdo za to bude zodpovídat? Bude za to zodpovídat obec? Bude to nějak součást smlouvy nebo něčeho? Tak mám tady technickou pana Blaška, dám mu přednost. Technická, zase jsou slovíčkář, ale říkáte, není tady snaha, aby se netěžilo. Když jste si to spočítala, tady tak je to 15.3 nebo 15.2, nebo jak jsem se nevyjádřil, tak je to 14.2. Tak jak není snaha? Prosím vás, tak to chápu já. Chytáme se za slovo, jako, vy se teda durdíte, nevím teda proč, jako tak, protože se sám se nevyjádřil osobně, abyste konkrétně se vyjádřil, to ne, jako, a protože nás někoho obvinil, já jsem si teď
Jirka zeptala, jestli teda se můžeme jako občané, když nám bude praskat barák, nebo nějak se to pohyne, protože písky jsou po celou Chropiní a všude, je to toto. Jak se to bude teda řešit? Bude to někde ošetřené? Můžeme se někde obrátit? Budeme do toho vrážet pro právníky a budeme se někde toto? Bude to nějak ošetřené přímo v té smlouvě? Nevím, jakou smlouvu máte na mysli. No, s tím investorem, no najednou nevíte, o jaké smlouvě. Smlouva teda není, ale když by byla. Vy vůbec, vy prostě, je to teda hrozné tady to jednání. Nezlobte se, ale to, co tady všichni se nějak tváříte, jak kdyby vůbec o nic nešlo. To rozhodně není naším cílem, věřte mi. Ale já opravdu nevím, o jaké smlouvě hovoříte. Já jsem tady několikrát zopakovala, že smlouva mezi městem a investorem žádná není. Pokud bude sepsána smlouva, to jsem takhle řekla, tak určitě tam investor zakotví své povinnosti, to znamená platit za vytěžený kubík a materiál na cyklostezku, ale také bude chtít nějaké povinnosti ze strany města. Takže pokud se bude uzavírat smlouva, určitě bude předmětem veřejného projednání na zastupitelstvu, protože nebude jednostranná. Takže ano, potom můžete dát návrh, že by se do té smlouvy mělo zakotvit, že pokud budou v Chropiní praskat domy, a pak ale zase musím upozornit, že bude záviset na posouzení někoho, těžko zastupitelstva, jestli praskají vinou toho, že jsou staré, nebo vinou toho, že se pohlo podloží. To nejsem schopna já vyhodnotit. Takže ano, máte pravdu. Součást smlouvy by tady tohle mělo být. To s vámi souhlasím. Nemělo by to být, aby já se teda obrazovala, aby já to navrhovala. To už by město samo o sobě mělo právě tady toto navrhnout. A měly by ty občany chránit. A ne, abych já se tady dožadovala, já to můžu, ale ne, aby toto, ale vy byste měli, protože k tomu máte první přístup a navrhujete tady tu smlouvu, tak byste to tam měli dát. A ne čekat, až jestli občané, jestli já budu nemocná, budu někde ležet v nemocnici a nebudu moct jako tady té schůze zúčastnit nebo něčeho a tady ten podnět nedám, tak vy budete se vymlouvat, že nikdo nedal podnět. To se mi teda nelíbí. Dobře, připustíme, že bude výzva, připustíme, že se bude zapisovat nějaká smlouva. Já si zapíšu vaši připomínku a zakotvíme tam, že v případě, že budou poškozeny nemovitosti našich občanů, bude vymáhána po investorovi náhrada škody. Souhlasíme. Pan inženýr Rybníkář. Pan Blažek má ještě technickou. Je mi to nesmírně líto, paní Zárohová, já se nedurdím, ale musím říct, že já jsem se vyjádřil, že nemám dostatek informací, abych tady řekl ano nebo ne. Tak jste to chtěli slyšet, vy jste tady všichni říkali ano, ne. A já jsem řekl, nedovtíte mi k tomu, neboť nemám dostatek informací. Já se prosím vás omlouvám, ale takový jsem já. Tak, paní Čelí Rybníkář. Dobrý večer, paní Čelí Rybníkář. Já si myslím, že by v podstatě město mělo v dnešní době dostatek možností na to, aby investorovi zkomplikovalo těžbu písku. Když si položíme otázku, kam bude jezdit, tak dneska ta lokalita je uprostřed luk, kde vlastně na tuto lokalitu navazují pouze polní cesty, které dneska jsou ve vlastnictví buď města nebo soukromých v podstatě fyzických osob. Když se tady bavíme o té lokalitě, o té cestě, která vlastně má vést nebo vedla přes ten železniční přejezd, který je dneska vlastně zrušený, tak k tomuto železničnímu přejezdu by tahle ta firma musela nějakým způsobem se dostat. To znamená, pokud by používala tu nespevněnou cestu kolem železniční trati směrem z Chropiní na Přerov, tak ta je nespevněná. Cesta, která vede vlastně od toho železničního bývalého přejezdu směrem vlastně k benzinové pumpě, tak do dnešní doby převážná část této komunikace je vedena v katastru nemovitosti jako orná půda, je na pozemcích řady soukromých vlastníků. To znamená, těchto vlastníků se v podstatě dneska vůbec nikdo nezeptal ze strany tady tohoto investora, jestli vůbec s touto variantou budou souhlasit, aby se přes jejich pozemky vozil a těžil písek. Takže pokud je zájem města, aby ta těžba zkrátka nebyla,
tak si myslím, že inženýr Pospíšil může potvrdit, že pokud by se ze cest, které jsou nespevněné, jezdilo těžkou technikou na komunikace, které v podstatě jsou jako krajské nebo okresní komunikace, tak budou nákladní auta vyvážet hlínu, bláto, což by asi nemělo být. To znamená, pokud by se mělo těžit, tak by se měly vybudovat komunikace zpevněné, to znamená panelové. A tady zase je možnost města, protože pokud jsou cesty městské, nikde nemá povinnost město dát souhlas k tomu, aby se na nespevněných cestách dělaly panelové cesty. Takže toto si v podstatě tento investor zatím nějakým způsobem neošetřil. Ano, má pozemky, kde se může těžit, ale tak, jak tady bylo několikrát řečeno, pokud nesplní podmínky pro tady tuhletu těžbu, tak pořád je dostatek možností, jak tady tomuto zabránit. A tady si myslím, že v podstatě město by mohlo zafungovat tak, že zkrátka nevydá souhlasky na svých pozemcích pro zpevnění komunikací, a v podstatě vlastníci těch jednotlivých pozemků nebudou souhlasit s tím, aby se v podstatě tyhle cesty používaly pro těžbu. Navíc dneska, když to vezmete, řada těchto v podstatě pozemků jsou pronajata firmy Agrovečmínek, to znamená, jsou tam platné nájemní smlouvy, takže i tady v tomto směru je jakási možnost. Takže je to otázka spíše začít hledat řešení, pokud to teda chceme zrušit, jak vlastně ty podmínky tomu investorovi v podstatě stížit, tak, aby je nemohl za žádný okolnosti splnit. Já se domnívám, a paní Dělní Pospíšil mi dá určitě za pravdu, že v podmínkách je, jak ty cesty mají vypadat. Takže i úprava těch cest, jestli panelové nebo s živičním povrchem, je součástí právě toho stanoviska. Já se mluvám panu Pospíšili, protože už mluvil víc, ale poprosím pana inženýra Kroupu a poprosím, abych šel teda k mikrofonu. A potom má slovo pan Michal Pospíšil. Děkuji, já jenom k té cestě směrem na Kyselovice musím říct, že v roce 8 tady pán stojal na můj dotaz, co v tom jeho nákresu znamená čárkovaná cesta odbočka doprava u toho bývalého přejezdu, sdělil, že to měla být cesta, s kterou počítali původně, nicméně už v tom roce 2008 tuto variantu opustili a na Kyselovice jezdit nebudou. Tam se teda, jestli to je pravda, anebo v té dokumentaci, kterou teď vyřizuje, je to jinak, než tomu bylo v roce 8. To je jedna věc. Druhá věc, návrh či připomínka, kterou měl pan Charvat, kterou pak přísně ji rozvedla jedna dáma, jmenu jsem bohužel zapomněl, a to, co zaznělo i z řad zastupitelstva, to znamená ten problém, aby právní firma nachystala, jak se to má řešit, a navíc, aby to byla právní firma v žádném případě nezávislá, závislá na měsíči, nezávislá, jiná než Šťastný Ritter, tak se domnívám ale, že by stálo za to, aby aspoň někdo ze zastupitelů podal takový návrh. Obávám se, že návrhová komise nebude zpracovávat do návrhu usnesení to, co zaznělo v diskuzi z řad veřejnosti. Takže asi by měl některý ze zastupitelů podat řádný návrh, aby to, co se tu povídá, vůbec se v zápisu, ne v zápisu, ale v úkolech z tohoto zastupitelstva objevilo. Ať už je to tady ten právní problém, nebo kterýkoliv jiný, který tu zazněl. Se domnívám, že návrh pana Charvata je zaznamenán, protože jsem zaznamenal zase já, že s předsedou návrhové komise ten návrh usnesení tvořili, takže minimálně návrh pana Charvata bude součástí hlasování. Pan Michal Pospíšil. Pospíšil, jenom v krátkosti se chci zeptat na jeden zásadní fakt, který to územní řízení probíhá nebo neprobíhá? V současné době se domnívám, že je přerušené a je tam třeba doplnit některé podklady, které nebyly. Děkuji. Pan Hořínek. Děkuji. Já mám ještě takový malý dotaz na pana Jiřího Pospíšila. Vy jste mluvil o tom, že investor se zahazuje o nějakém odvozu finálního produktu.
Pokud investor dneska bazíruje na tom, že bude odvážet finální produkt, tak podle mě ten investor potřebuje rozstříděný ten štěrkopísek. Takže on může klidně všechno obejít tím, že bude odvážet hrubý produkt, netříděný písek, kamkoliv jinam, jo, a tam ho třídit a to bude nazývat finálním produktem. Pozor, je to jenom slovíčkaření, ale investor na tom může bazírovat, jo. Takže chtěl bych vidět jenom, jestli je to nějakým zase právním způsobem nebo něčím, nějakou smlouvou do budoucna ošetřeno. Protože finální produkt není hrubý štěrkopísek vytěžený, ale rozstříděný. Protože každá betonárka chce rozstříděný, buď chce jemný štěr nebo štěr, jo, potěrák zvlášť a hrubý štěr zvlášť. Prostě takhle to je, takhle se to třídí, jak v Hulině, tak v Tovačově. Tak chtěl bych jenom, jestli finální produkt je hrubý vytěžený štěr, nebo už je rozstříděný. Prosím odpověď pana inženýra Pospíšila, jestli ji teda zná. Stanovisku z procesu je uvedeno, teda, že žádná doprava souvisící s přepravou finálního výrobku. Je to skutečně finální výrobek. Jestli to bude rozstříděná surovina nebo hrubý štěr, vytěžený, to nebude. Dobře. Takže určitě zjistíme. Děkuju. Pokud už se nikdo nehlásí do diskuze, ono se to tak docela těší, točí ještě na panu Plaškovi slovo, tak já už bych poprosila, kdybychom se mohli pohnout dál, protože máme ještě docela dost bodů, ještě pan tajemník bude mít. Takže pan Libor Blažek. Ještě Libor Blažek, já bych chtěl reagovat, pokud tady bude nějaký návrh na usnesení ohledně té právní firmy, která má něco zpracovávat, tak bych chtěl, aby se myslelo i na všechny ostatní lokality těžby štěrkopísku, aby tato právní firma udělala rozbor, jak zabránit i na ostatních lokalitách těžby štěrkopísku, to znamená Plešovec, Rasina, Záříčí. Už tady lidé, kteří mluvili, hovořili o tom, že třeba Stojan skupuje pozemky na jiných těžebních lokalitách. Já si myslím, že tam nechce těžit, ale že to kupuje proto, aby nějakým způsobem zkomplikoval ostatním konkurentům, aby tady těžili, a proč bychom neměli dělat to, co třeba může fungovat. Čili bych chtěl, aby v tom návrhu bylo, aby ta právní firma zpracovala i kroky, které by vedly ke znemožnění těžby na ostatních lokalitách, a tím, aby nebylo ohrožen Plešovec, Záříčí nebo i Kyselovice. Jinak ještě se malinko vrátím k tomu, proč ta lokalita byla nějakým způsobem odsouhlasená, tak pokud se dobře pamatuju, tak zákonem je řečeno, že se má těžit nerostné suroviny tak, aby se zachovaly dostatečné zdroje budoucí generace toho nerostného bohatství. Takže pokud jsme zvolili, nebo všichni, kdo o tom měli možnost rozhodovat, hlasovat a připomínkovat lokalitu 10-hektarovou, a nezvolili jsme 100 hektarů v Plešovci, tak to bylo i třeba proto, že chceme to těm našim budoucím generacím něco nechat a ne všechno vytěžit najednou a teď. Jinak ještě k té dopravě. V naší republice to funguje tak, že když si někdo chce ten štěr koupit, tak si ho koupí D. Když ho budu chtít koupit já, tak se asi dostanu do střetu se všema, co jste tady. A budeme jediná obec v republice, kdyby náhodou se tady těžilo, kdy občané, co jsou nejblíž, si nesmí ten štěr koupit a externím svým vozidlem si ho nesmí dovést. Takže třeba ani správa majetku by musela jít do Hulína, i když by třeba ten štěr měli kilometr od obce a byli bychom asi všem pro smích. Takže prosím vás, s tím zákazem dopravy, aby nikdo nesměl jezdit s tím štěrkem přes Chropín, zacházejte trošku opatrně. Děkuju, ještě tady byla připomínka od pana Jardy Kotuly, nevím, jestli jako tajemník nebo jako občan. No, určitě jako tajemník asi. Vážený občan, já, protože je možné, že celá řada z vás odejde, ale já bych byl rád, kdybyste to všichni zůstali, ať vidíte, jak probíhá zastupitelstvo až do konce, tak vás chci upozornit na to, že 1. dubna příští středu, říkám to dobře,
omlouvám se 2. dubna, že bude projednáván vliv životního prostředí spalovny. Organizuje si to Ministerstvo životního prostředí. V 15 hodin jste v této místnosti. Čili předpokládám, že pokud jste měli zájem o štěrk, že jste stejným zájmem přijdete i na spalovnu. Takže na vaše dotazy, já se omlouvám, ale bylo by dobře, kdybychom nevykřikovali. 15 hodin stanovilo Ministerstvo životního prostředí. Na to nemělo město žádný vliv. To není organizátorem, prosím, není město, ale je Ministerstvo životního prostředí organizátorem, nikoli město. No. Pouze se to, já vám nerozumím, paní. Pouze se to prostě probíhá tady ve městě, zde v této místnosti, jo, takže proto jsem si dovolil vás na to upozornit. Samozřejmě, pokud vám to někomu nevyhovuje časově, no, tak já nevím. Tak jestli máte velký zájem, tak si třeba na to vezmete i chvilečku volna někde. Jo. Pokud ten zájem není až tak veliký, tak prostě si potom od souseda dovíte, jak to tady proběhlo. Tak, děkuji za pozvánku. A pokud už se nikdo nehlásí do diskuze, začíná Klaříková. Já bych už byla ráda, kdybychom se trošku posunuli, protože jak říkám, jo, je 7:30. Klaříková Iveta. Prosím vás, já bych se chtěla zeptat jenom čím, nebo jak vám máme dokázat, abyste pro nás udělali to referendum? Co pro to máme udělat my? Takže odpoví pan Jerry Rosecký. Já si myslím, že vzhledem k tomu, jak jsme se tady v zastupitelstvu vyjádřili k té těžbě, tak si myslím, že z toho můžete usoudit, že naši podporu máte. Bylo nás tady dost, kteří jsme řekli, že se nám těžba nelíbí, nebo někteří řekli dokonce, že jsou proti té těžbě. Já si myslím, že referendum v tuto chvíli je zbytečné. Tak, to je odpověď. Pokud už se nikdo do diskuze nehlásí, tak bych poprosila předsedu návrhové komise. Jo, ještě někdo se hlásí, tak já jsem mluvám, já jsem to přehlídla. Dobrý večer, já se jmenuji Otmarová a měla bych takové na vás dotaz. Myslím si, že těžba už asi je povolená na polovičku, ale představte si, že 10-15 let tu bude se těžit písek. Dobrete si představit, za 15 let vyroste jeden mladý člověk, který bude 15 let dýchat prach, jo, budeme, musí tam být nějaký rypadlo, musí ho tam jezdit auta, budeme pořád, jako když otevřete okna, jo, tak budete pořád poslouchat nějaký hluk. A ať mě nikdo neříká, že jako tady ta studie, která samozřejmě bude nahrávat vždycky tomu, kdo chce těžit a kdo chce něco jako prostě nějakému tomu podnikateli, tak si myslím, že bychom se měli zamyslet taky nad tím, jestli naše děcka nebo vnuci, kteří půjdou do parku, tak všechno bude pokrytý pískem, otevřeme okna, budeme slyšet rypadla, jo, prostě hluk, jo. Nedovedu si tady toto vůbec představit 15 let, dovedete si to vůbec představit 15 let, když se nad tím zamyslíme. Takže moje otázka je, že když teda, jako třeba zjistím po 5 letech, nebo někdo z nás tady zjistí, že opravdu hluk, když víme, jak větrí vanou, že jo, vanou na chropí, že jo, takže to je pochopitelné, že ten písek sem půjde, jo. Tak chtěla bych vědět, jak se potom, když už bude zahájena těžba, bude třeba se těžit 5 let, jak se můžu proti hluku a tomu prachu pak bránit. Odpověď pane Jořana. A já bych se chtěl zeptat vás všech občanů, prosím vás. Dokážete si představit, že tady bude průmyslová zóna po dobu 20 let? Co mi na to, prosím vás, odpovíte? Ano, pan Dvořák. Já bych panu Jořanovi odpověděl, že ta zóna, jak už jste to na začátku řekl vy sám, většině lidí tady z nás nebo části z nás dává práci. Na rozdíl od toho štěrkopísku, jo? A ta zóna tu vybudovaná byla, na to se nás neptali. No, prosím vás, a vy nejste rád, že ta průmyslová zóna tady je?
Když říkáš ty, že vám dává práci, nejenom tobě. Já jsem to teď řekl, jako, že ta zóna nám dává tady tu možnost, takže částečně kompenzuje tady tu škodu, kterou tu působí. Takže my jsme rádi, že ta zóna tu je, ale ten štěrkopísek, jak jsem řekl na začátku celé této diskuze, nikomu z nás občanů nepřinese ani za korunu přínos. To, že tu paní starostka řekla, že si tam půjdeme koupit písek, já si ho rád zajedu koupit do Hulína. Ale to je prosím vás úplně to stejné. Průmyslová zóna a Štěrkova. Ta nám taky přinese nějaký peníze, záleží na městu to, co vyjedná. A vy jste neřekli jasné věcné argumenty, proč ji nechcete. Jestli je to v dopravě, v prachu a ve všem ostatním. Prosím vás, vy mluvíte všichni v obecné rovině. Bylo by potřeba, abyste mluvili v číslech. V hodnotách, jasný. Dobře, tak technická ještě pan Láďa Blažek, já mám technickou a potom hned můžete diskutovat všichni. Já tady technicky v číslech řeknu, že ze 16 zastupitelů nesouhlasí s těžbou 12, tak to je v číslech. Ivane, klidu. Dobře, tak paní. Já bych chtěla říct, že my jsme normální lidi, a vy na to máte školy, máte mít rozhled, máte nám říkat argumenty, abyste nás dostali na svoji stranu a vy nás tady jenom kacírujete jak malý děcka. Další, já teda musím říct, že kdo byl přihlášen do této diskuze, tak možná nám slovo, ale už potom bych tu diskuzi uzavřela. Takže pan Hořínek, pan Michal Pospíšil a už se nehlásí. Dobře, takže pan Hořínek. Tak, dobrý. Pane Juřeno, chcete čísla? Dobře. Do kolika metrů hloubky se bude těžit? Do 15. 20. Kolik set tisíc kubíků až milionu kubíků bude vytěženo? A teď si představte ten obrovský kráter do země, jo? Když říkáte až do 15 metrů hloubky, což já pochybuju, protože starý pískáče byly do 4 metrů a byl jíl. Tam už nebyl písek, tam byl jíl. Takže když řeknete do 15 metrů hloubky, je to obrovský kráter, je to obrovský zásah do přírody, hnete spodní vodou, která se bude splavovat do vytěženého prostoru, tím pádem sebou ponese i ty spodní písky. Umíte si představit, do jaké vzdálenosti od toho vytěženého prostoru se to bude projevovat a kolik let po skončení těžby? Představte si, že jsem byl svědkem kráteru v Orlové, když se propadla jáma těžní. Jo? A jak hluboko se to projevilo a jak daleko od té jámy, jo, se ten kráter vytvořil. Tak mě neříkejte, že to nebude mít vliv na životní prostředí a že tyhle ty lidi tady nevznesli žádný argument. Já vám ten argument dávám naprosto jasně. Vytěžením takového obrovského množství suroviny, jo, vznikne obrovský kráter, s kterým si příroda bude muset poradit ještě dalších minimálně 80 let. A to říkám minimálně, ne-li 100. Vemte si, jak dlouho se splavuje ten starý první bývalý pískáč, který byl v majetku města Chropině, potažmo komunálu, jo, a kde se těžilo jenom do těch 4 metrů. My jsme se tam chodili jako děcka koupat. A byl to bagr na elektriku. Takže tam nehrozila únik ropných látek z motoru, který by ho hnal, jo, do té vody. Takže vemte si, jak dlouho se splavuje. Ještě do dneška tam je. A pořád ještě ty písky se tam budou znovu sesypávat díky spodní vodě. Ten druhý pískáč, který je před Záříčím, ten je mladší a taky se bude dlouho trvat, než se ta jama zanese trošku a že ty písky se ještě budou dlouhou dobu hýbat, to je taky pravda. A tohleto je ještě 2 metry pod úrovní těch levýv. Vemte si, v 97. byla povodeň a do dneška se na hradě propadají baráky. Do dneška, já vám to garantuju, běžte se tam podívat, jaký jsou jamy v chodníkách, že ta kanalizace byla propustná, jo? Že se přes kanalizaci prosákla voda, jo? Která by, vlastně baráky byly zachráněny jenom, kdyby šla voda o půl metru výš, tam bude hrad zaplavený. Nám tekla voda do sklepa do baráku, z kanalizace. A do dneška ty baráky se dají. Tak mě neříkejte, že to nebude mít vliv. Tak.
Já jsem předesílala, diskuzi končím a poprosím ne tady návrhovou komisi, ale pana Charváta o přednesení návrhu usnesení. Vážení zastupitelé, dovolil jsem si naformulovat teda návrh na usnesení a pokud cítíte nebo uslyšíte, že to chce změnu, tak vás prosím o případné doplnění. Zastupitelstvo města Chrotině ukládá starostce města Chrotině inženýrce Zikmundové zadat nezávislé právní posouzení změny územního plánu města Chrotině s cílem zastavení projektu těžba štěrkopísku v lokalitě Hejtman. Pak prosím vás, to bylo ještě vystoupení pana Blaška, který ještě hovořil o ostatních obcích. Musel by se tohoto usnesení někdo ujmout a prohlásit ho za své zastupitelé. Takže já bych si dovolil tím skončit s tím mým návrhem, tu část, která se týká těžby v lokalitě Hejtman. Dobře, vidím technickou, ale poprosím, aby to byla opravdu technická. Že by se zastavila těžba na celém katastrálním území města Chrotině. Nejenom v lokalitě Hejtman. To je možná dobrá připomínka, nicméně musí se jí ujmout někdo za zastupitelů a přednést jako svoji. Pan magistr Vlasatý. Poprosím, abych mikrofon, možná tam to bylo blíž. Určitě to máte napsané. Ať si to přečtu a jenom tam změním tady tohle. Tak neřekne něco jiného. Takže návrh usnesení zastupitelstvo města ukládá starostce města Ing. Věře Zikmundové zadat nezávislé posouzení změny územního plánu města Chrotině s cílem zastavení projektu těžby štěrkopísku v lokalitě Hejtman a na celém katastrálním území města Chrotině. A Plešovic. Tak, jste slyšeli usnesení a já dávám hlasovat. Kdo je pro tento návrh usnesení? Pojmény, takže pan Jiří Rosecký, Hrabalová, Lembrová, Karvát, Kalinec, Novotný, Macháček, Vlasatý, Havela, Krejčíř, Horák, Rapantová, Bajgar. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Jůřana, Blažek, Zikmundová. Děkuji, návrh byl přijat. Vážení občané, zvu vás, abyste zůstali až do konce dnešního jednání, ale protože to vypadá, že někteří z vás už chtějí odejít, vyhlašuji 5minutovou přestávku na to, aby ti, kteří chtějí opustit sál, tak měli možnost.